Tak, vítáme vás po delší době zase u pokračování série domků nebo staveb pro hru Bolt Action. Tentokrát si představíme nějaký baráky od Charlie Foxtrot Models. Musím se přiznat, že ty modely mě velice příjemně překvapily, včetně teda přístupu Colina Farranta. Už jenom to, že když si něco objednáte, tak vám přijde takovýhle krásný pohled s poděkováním. Je to příjemná komunikace na obě dvě strany. Jenom ten první díl bych jsem chtěl věnovat tomu, že bychom si trošku řekli, jak ty modely vypadají, když to přijde, a pak si představíme jednotlivý modely. Takhle jenom pro ukázku. Máte možnost, že modelů je v tuhle chvíli postavených a skoro i hotových relativně dost. Tamhle jsou ještě některý nedodělaný a v pozadí je krásně vidět krabice. To nás ještě všechno čeká. To musíme udělat. Ten první díl bych jsem chtěl doopravdy věnovat tomu, co vlastně si koupíte, co dostanete, a pak bychom si řekli víc k těm jednotlivým domkům. Tak, pojďme se podívat na to, co vlastně vám přijde v té první fázi. Tak, já jsem si tady schválně připravil jeden domek, který ještě nemáme, takže dostanete vlastně takovýhle krásný pytel, takovýhle balení, kde je všechno. Vidíte ten rozdíl? Všechny díly už jsou vylámaný, takže nemusíte nic z toho dolovat, z těch pláství, ale rovnou můžete začít stavět. To je první taková změna oproti tomu, co jsme doteďka měli. Všechny ty předchozí modely se musely vylámat, ne, že by to bylo něco pracného nebo složitýho, ale docela to zrychlí tu práci, než se k tomu dostanete. Tak, to je první věc, která mě příjemně překvapila. Tak dáme na stranu pohledy, ať se nám to tady neplete. Druhou velice příjemnou věcí bylo to, co všechno v tom balení najdete. Tak, já si tady takhle připravím pro vás, abyste to viděli. Začnu asi návodem. Tady vidíte podstatný rozdíl. U těch předchozích všech modelů to bylo a la IKEA, takže všechno řešeno obrázkově. V tomhle případě základní nějaký obrázek, který spíš vás informuje o tom, na co si dát pozor. Všechno ostatní je textem. Trošku nevýhoda pro nás, co neumíme tak dobře anglicky, nebo vůbec neumíme anglicky. Nicméně jsou to krásně intuitivní baráky, všechno do sebe zapadá, víceméně protikusový díly většinou jsou odlišen, takže nejde ani zaměnit konkrétně nějaký díl. A když by náhodou, stačí se podívat na stránky Charlie Foxtrot Models a tam bez problémů dohledáte, jak ten barák vypadá nebo kam ten dílek přijde, protože těch fotek je tam opravdu spoustu. Tak, to je k návodu. Jak říkám, trošku složitější pro neangličtináře, ale pokud už někdo něco stavěl, tak dá se říct, že skoro nikdo ani pak ten návod nepoužívá. Další velice příjemná změna je, že v každém tom balení najdete, třeba tady u těch baráků na tu východní frontu, tohle jsou vlastně pruhy, které rovnou vám představují dřevo, takže krásně si nechá, takhle se naskládá a uděláte si dřevěnou střechu. Má to plastičnost, klobouk dolů, malá firma a v porovnání s cenama velice příznivý ceny, ale dostáváte podstatně víc než u těch velkých. Potom tady vidíte jednoduchá lištička nahoru na střechu jako zakončení. Prakticky nic to nestojí, ale modelářsky to potom udělá obrovskou radost. Další to si tadyhle takhle půjčím, když se podíváte, každý komín, opět kousek plastové trubičky, která nám
udělá prostě hořejšek a zase vypadá to podstatně líp. Je to malej doplněk, ale udělá to opravdu velikánskou radost. O to větší překvapení bylo, tadyhle takhle se schválně podíváme, tohle je dům, který je pro nějakou Itálii nebo italský styl domu. A tady se můžete podívat, co k tomu je součástí. Takže součástí toho dostanete takhle nádherně odlejvanou střechu. Ve svým podstatě střecha je hotová. Tady má rovnou udělané osazení. Krásná struktura, stačí jenom namalovat. Máte hotovo. Přijde to takhle krásně zabalen v bublinkový folii. Nic se nepoškodí. K tomu balení, pokud jsou tam malé dílky, najdete je stažen gumičkou mezi nějakýma velkýma kusama, aby se nezlámaly při přepravě. Mně se teda nestalo, že by se cokoliv přelámalo, zlámalo. Takže velice, velice příjemné překvapení, co se týká tady toho. Teď vám ještě ukážu, jak doopravdy ty některé domy jsou velice jednoduchý. Tady máte možnost vidět, je to ta dřevěná stodola. Dám tam fotografii, jak vypadá v originále. A teď jenom se podívejte, jak jednoduše se to vlastně celý nechá sestavit. Krásně, dá se říct 4 stěny, plus další 3 jako malá místnost. Tady máme nějaký stájový stání pro koně, ve svým podstatě snadno slepitelný. Tady, když se podíváte na spoustě takových těch věcí, the end, nakonec, takže to tam přijde vlastně ta střešní krytina takhle, zase jednoduše, jenom tak prostě se cvakají se dílky, za chviličku hotový. A já teda dělám ještě to, protože ty domky se mi neskutečně líbí, takže navnitřky, které jsou, dá se říct, neopracovaný sololit, tak používám vytištěné tapety, který ve své podstatě přiložím, mám vevnitř dřevo, to si potom ukážeme u těch dalších baráků, který už jsou hotový. Takže pokud by to člověk stavěl, jak se říká, z jedné vody na čisto, já jsem nenarazil na to, že by mi barák trval díle jak 2 hodiny. Pokud si s tím budete chtít vyhrát, zabere to víc času, ale není to zas tak hrozný. Tak, já myslím, že k tomu úvodu, co od Charlie Foxtrot Model skoupíme, by to mohlo stačit. Je mi jasný, že každýho spíš budou teď zajímat, jak vypadají jednotlivý ty baráky, ať už herně nebo ne. Nicméně přišlo mi dobrý ukázat to, že nekupujete jenom kousky sololitu, ale dá se říct spoustu doplňků, který tu stavbu udělají podstatně hezčí, zajímavější. Jo? Tak a teď, co nás čeká příště, tak v dalším díle se podíváme nejdřív tamhle na toho krasavce, to je domek, s kterým já jsem začínal, úplně první model, který jsem od Charlie Foxtrot Models postavil. No a pak v těch následujících dílech asi pojedeme takhle postupně, aby jsme si řekli co a jak. Takže my mnohokrát děkujeme za pozornost a budeme se těšit u dalšího dílu, kde už teda se vrhneme na baráky samotný. Takže mějte se hezky a čau.